lidi, jak bude, já jsem se nového videa a v dnešním jsem se rozhodl, že se reagujeme na 100 most enjoyable and satisfying chilling moments. Já nevím, je to dost divný, má to 40 000 dislikeů. Pojďme se na to asi podívat, tak nějak nebudu zdržovat. OK, co je jako první peníze? No, a doufám, že to nebyly reální peníze, nějak svíčky, dobře, co se svíčka? A ty to svíčky dokonce hořej, to je hustý. A vypadá, že už dohořeli asi. Tohle je pila, kamo ta pila. Ty se asi úplně nechce, co, ale trošku jí to láme, hej, ono to je docela silný. Když to tak koukám, tak to je hodně silný, sakra. Konec? Konec. A ořechy. Ořechy, ježiš, já nemám rád ořechy. Já nevím, proč, možná jsem jeden z mála lidí, co nemá rád ořechy, ale ty brďo. Jako docela jednoduše se tam loupu. A jeden tam zůstal tam vlevo, víte ho? cigarety. Cigarety, fuj. Já upřímně nemám rád cigarety, takže pryč si má. Jo, vem je. Co to? OK. Dobře. Jo, zajímavý. Dobře, dobrý spray. Helma. Tak tohle ta helma úplně neochrání, jako bohužel. Hej, tohle je hrozně silný stroj. Já bych tam nechtěl mít ruce třeba, nebo jestli to by bylo strašný. Gumový medvídek, velký gumový medvídek. To není úplně moc satisfying. A fuj, jak tam zůstává, to se musí lepit, že? Baseballový míček. Rip. Pomeranč. Je to pomeranč? Asi jo, jo? Nebo je to pomeranč? Já doufám, že jo, zase. Šlehačka, to skončila hodně rychle. Jinak sakra, kdo to čistí? Mě by zajímalo, jak se tenhle stroj čistí, to je docela nepříjemné. Já bych se fakt tam bál, co dávat. To je struhadlo na ten, na sír a už není. Tohle to je nějaký flexibilní monstrum, já nevím, nějaký superhrdina. Natahovací. Ta ruka, jak to. Základní desku, ne, kámo, základní desku. Já nesáším, když vidím techniku, jak se ničí. Bože, to bolí moje srdíčko a celkem mě to. Ach jo, tak. To je vysílačka na televizi. Televizní ovladač ve zkratce. Tak ten už asi nic nebude ovládat. Tohle to je. Co s těma míčkama se stalo? Dobře. Jak tohle je zase gumová ruka. Ty zvuky. Co tady jsou? Marcipán. Marcipan. Ale to bych si dělal docela. Přijem, dal bych si marcipan. To je bordel, kámo. Máš za to stojí za to YouTube video, jako máš tam hodně views, ale. Olej, fuj, kámo, tak tohle stop. Tak tohle je ne. AirPody ne! To nejsou real AirPody, že ne, proč to tam děláš? Proč ne? Kámo, ne, dej mi radši, já si je vez. To už asi nevezmu opravně. Mobily, Nokia, kámo, tohle je nezničí. And you fail. Já jsem říct, že to nezničení, ale. Tady jste to v obchodech, že jo, na boty. No, tak tohle už asi nikdo nepoužije. Pumpkin, neboli dýně, se svíčko dokonce vevnitř, už asi bez té svíčky, ale je tam furt to dýně. Dýně jsou strašně silná věc, kámo, já se tím podívejte, kolik toho vydrží, ale fuj, to je hnus. Nechce to, kdo to vůbec bude čistit o tom, mě zajímá, jak se to čistí, to je docela jedna věc, která mě zajímá, a jinak, co je tohle, prosím vás. To bylo dekoračního něco. Značky na auto, SPZky takzvaně, no, tak to už asi nikdo nepoužije. Jak to střelilo do té kamery. Pití, nějaký pivo? To bylo rychlý. Kinematický písek, já nevím, co to znamená, ale je to písek, prostě zkazil, můj bože, to bych si, ježiš, kapsule, kámo, na kafe, no, tak to je nuda, a to poslední, co se, už jsem se bál, sliz, žlutej, můj bože, to je docela hodně slizu, kámo, co se takhle s tím stane, mě by zajímalo, co vůbec prochází spodemkem, nebo co vlastně vypadne z toho, protože z toho něco musí dole padat, jo, jak to vypadá, to jsou papíry, nebo nějaké zápisky, nevím, takhle vypadá asi vaše zápisky do školy, že, boxovací pytel, dobře, fuj, co to, kámo, zajímavý. Kokos, pojď. Kokos vypadá hrozně pěkně, ale chutná hrozně prostě. What the hell? Koronavirus, no, to bychom potřebovali, chlape. Ale kež by to takhle fungovalo. Koronavirus, ratatata. Jak to je, to je nějaký, to je, z čeho to je vůbec? To asi není bude, jo, to bude asi, z čeho to sakra je, prosím vás. A nějak mu to trvá docela, trvá to docela, co? Nezničitelná věc, tak, čas nekonec. Ježiš, ne, kamo, ne, neotvírej to, ne, zavři. Jej. No, kamo, nezajím člověku, co to musí čistit. Mokrý, suchý, to je zajímavě. Tak tohle bylo docela satisfying. Aj. Kamo, tohle je dost nepříjemný pohled. Lízátka, mimochodem, lízátka Chupa Chups. To není placená reklama, to tam má on. Možná to je placená reklama, těžko říct. Co je tohle? Stretch. Ježíš, kámo, ne. Jak ten týpek odletěl z toho, viděli jste, jak se leknu? Tak ten je mrtvej, tady je konec asi. Jak ten typek odletěl, tak se ho bál. Trubku? Kamo, sakra, proč tam házíš trubku? Ale jako očividně to nezastaví tu trubku úplně. YouTube button, ne, doufám, že je fejkovej, kamo. Proč bys to dělal? To bylo reálnej nebo ne? Já se omlám, víte co? Počkej, já se budu smět, jestli to bylo real nebo ne. Tohle není reálnej silver button, tohle není. Tohle nebude reálnej silver button, já se omlám, ale tohle asi je fake, to nevypadá. Ale i tak je to docela nechutný pohled, kámo. To je nepříjemný, střepy. Tohle se prostě neskoušíte doma, jo, když jsme u toho mimochodem, je to docela hazard se životem. Plastelínu, můj bože, já jsem si s plastelínou tak dlouho nehrál. Možná protože už nejsem dítě, že jo, ale. Roztavací Scooby-Doo, no, co se tady. Tohle je to, Ježíši Kriste. Boxovací rukavice i s rukou.
Doufám, že tady se nedostaneš žlutý dolar, ty jo. Tohle jsou burgery pískací. O můj bože, to je pěkná hračka. Už asi dopískali. Tak tohle bylo hodně rychlý, tohle bylo hodně rychlý. Skittles pitíčko, proč tady nemáme? Tohle jsou. Pardon, já jsem se lekl normálně toho. No, ty voho, no. Jejda, ten týpek, to si asi úplně nechtěl, co, kámo? No, budíky, správně. Já bych zakázal stát před 10 ráno. Mimochodem, tady si to vyřiďte svý učitelce na matiku, jo, to je určitě nadšená. Mobily, starý ještě mobily. No, to jsou. No, ale bojím se, jak to jde pomalu. O, ta Nokia to skoro zastavila. No, tak nic, bohužel. Skoro. Žiž, co to je? To je nějaký prášek, já nevím, co to bylo upřímně. iPad, proč bys tam dal iPad? No jo, no, to jsou ty iPhony, nemá to žádnou výdrž. Když jsem dal Android, to by bylo. Tak to se vyjá, kámo. Já to zase měl taky doma. Už to nemám, bohužel. No, on už to taky nemá. Další žele a tentokrát, proč, co to vůbec bylo za žele, kámo? Jinak ten tenisák, jak se tam drží, ten tenisák jako, a už se něco děje. Co to bylo za zvuky? To byly zvuky trávení, nebo co to, a jak to vystřelilo? OK, pingpongová pálka, tak to bylo hodně rychlý. Tak tady toho hodně vidíme, ano, tohle, jo, tady je druhá kamera dokonce, tyve, tohle to, kámo, to je normálně hazard, že ho tam toto dávat, že? Jak mě se líbí ty tři kamery, jak tam byly, sklo? Ne. To bude střepů, kámo, kdo to bude uklízet, to je otázečka. Nebylo to lepší dát do třetinného odpadu, do skla? Asi ne, co? Aspoň takhle máš content, a já taky, takže na jednu stranu, proč ne? Co to sakra? Dobře. Špagety. Spaghetti. Nutella. Tohle je otázka, jestli to je ta Nutella ve sklu, nebo už se to tam pomalinku dostáváme. Ukáž, už se to dostává, fuj. Kamo, teď mě napadá, kdo to bude uklízet. Sakra, já jsem tam poněkolikrát, ale kdo tohle bude uklízet? Jinak ta Nutella docela drží, že? Jinak to sklo, ty krásu, to je docela nepříjemný. Ale ta Nutella tam docela drží dlouho. Od Spidermana. Kamo, fanoušci Spidermana teď bude v koutě. Uvědomuji, že to si udělal. To je strašný. Pojď se, jak tam skáčou. jak tam naskakujou, to je hustý, ale na jednu stranu, to vypadá hustě. Ale nevím, moc satisfying to teda není, moc mě to teda neuspokojuje, jo. Asi mám trošku jiný záliby, ale asi z toho Spiderman figurek není úplně to, co jsem hledal. Já se omlouvám. Už, konec? Kolik jich ještě zbývá? Tamhle už je jeden bez těla. A tamhle, ten se rozpadl. No, už jsou všechny mrtví. Rip. Ne, 100 zapalovačů. Tohle si to může udělat velkou explozi, kamaráde. Já ti úplně nevím, jestli bych tady si to dělal. Jo, ale proč ne? Ale nedějte to, vy to nedělejte, prosím. Jo, ty výbuchy, no. Co k tomu řekneš? Jinak pár těch vyskočilo ven, podívej se. Další. Co je tohle? Laptop! No, tady jsem se psal, že hrajou všichni ty děcka, to mi píšou, že mají 10 FPS, takže potřebuji nový počítač. O, počkej, co? Cože? To ne snad jako. To jako. Počkat, co? Už pokračujeme. Já už jsem se bál, že jako. Co? Ten hard disk, jak tam je, no? Ulož si data, kámo, doufám, že jsi se zalohoval. Mega slime ball, o ne, proč? Proč, to bez stříkat ho. OK. Dobře, tohle bylo zajímavý, tohle se mi líbilo dokonce i docela. Co tady máme? Nějaký míčky, 100 míčků, nebo možná víc. Orbeez balon, to vůbec nevím, co to je. A budem prosím, jak to. Tohle bylo hodně rychlý. Jinak párek vypadlo zase, no, pár. Jako trošku víc možná. Ale otázka je. Proč nevidíme celý pohled, abych to chtěl vidět celý. A ne takhle pitomně. A hodně jich tam zůstalo. To je trapný. Já nechci říkat, co mi to připomíná. Radši to nebudu říkat, já nechci žlutý dolar, jo. Infinity Gauntlet, takže vlastně to. Nekonečná rukavice v překladu, nebo Infinity Gauntlet, to je od Thanose, jak vždycky lusknul. Ale já jsem tam Marvel nikdy nesledoval, doufám, že to je Marvel, takže nevím úplně kontext tohle, ale každopádně je to prej hodně silná věc, jo, takže divím se, že to takhle jednoduše. To není moc silný. Jak to ten týpek tam ještě tlačí, no, tlač klape, no, pojď, ach jo. Stejně všechny kolaborace s Fortnitem, to je strašný, kámo, to máš za to. Ani Fortnite ti nepomůže ty rukavici už. Ty už nepomůže nic, nejspíš, no. A je z plastu asi, že? Takže to je jednoduchý, no. A zajímavý, hodně rychle, no, i když docela se drží. Upřímně docela se drží, docela dlouho se drží, sakra. Ona se drží hodně, už konec, bohužel, tady už, bohužel, konec. Tohle vypadá hustě, tak tohle bylo hustý, tohle se mi líbilo. To, jak to začne sprskat, pojď se, no, to je jak Pepsi, tyve, plus Orbitka, nebo jak jsem mu říkal. Ty krásu, tak tohle je hodně satisfying, tohle je dobrý, tohle se přizná, tohle je takhle dobrý, pojďte se na tak to všude střílí kolem ty kuličky, jak to všude lítá, jenom horší by to uklízet potom. Melon, ale krásnou krají, jako přijde, nakrát to docela slušně, to se musí nechat, že jo. Otázka je, jestli někdo ty kousky dole bude chtít jíst, jo, protože ono to nejspíš padá na zem, možná, že bys to měl někde konec, aha, to je všechno, jako, ale dál už to nepůjde, to snad ne, jako, halo, jo, ještě pokračujeme, já už jsem se bál. Dobrá, uka, no, to se krájí, no, ty voho, sirky. OK, sirky. Nevznikám náhodou oheň? Vznikl. Já jsem si to myslel. Ale tady se to nic nezastaví. Ani oheň, kámo, ani žádná rukavice. Roztahovací Armstrong. Dobrá, tak se pojďme podívat, jak to dopadne. Jako tam pomalinku dává, to je šmejt. Jako tam pomalinku drží, aby se tam v tom vyšťou. No, tak tady už ho neudržíš, kámo. Asi ho pust.
O, ta hlava. Ta hlava. Každopádně, tady se úplně všechno, tady se to. Já vám děkuji za sledování. Pokud se vám video líbilo, dejte like a odmesečkem a uvidíme se vašeho videa. Zatím čus.